Den 858. Dnes máme spoustu novinek z charkovského směru. Tam se Ukrajinci důsledně chopili iniciativy ve všech směrech v regionu a způsobili těžké ztráty ruským silám nejen ve městě Vovčansk, ale také prostřednictvím protiútoků severně od Lipci. Po úspěšném znovu dobytí ztracených pozic ho západně od Hliboké začali kolem Lipci zhromažďovat další síly pro jejich plán zatlačit nepřítele zpět přes mezinárodní hranice. Za prvé, ukrajinští velitelé iniciovali rozmístění nových posil, což ukrajinští vojáci potvrdili a oznámili, že kolem Lipci byly shromážděny přibližně dvě brigády v očekávání budoucích útočných operací. Ruští vojáci tato prohlášení potvrdili a sdělili svým vojenským blogrům, že během několika dnů zaznamenali nahromadění vybavení poblíž frontové linie a posílení záloh druhého sledu. Ruští velitelé poskytli další podrobnosti a varovali před vysokou koncentrací taktických skupin ukrajinského úderného praporu podél celé frontové linie. Toto nahromadění naznačuje, že ukrajinské ozbrojené síly připravují v nadcházejících dnech velkou protiofenzívu podporovanou dělostřelectvem dlouhého dosahu a západními vícenásobnými raketovými odpalovacími systémy. Zdůraznili také nedávný přísun nových dodávek střel Atakam z Polska, celkem více než 75 střel, přičemž nejméně polovina z nich je vybavena kazetovými hlavicemi. Za druhé, Ukrajinci vytrvali ve svých neohrožených nájezdech proti ruským pozicím v Hliboké a okolí s cílem posunout frontovou linii, zatlačit Rusy zpět na jihovýchod vesnice a současně zahájit útočné operace. Využitím síly a kvality svých sil v regionu Ukrajinci uspěli a v samotné vesnici brzy propukly intenzivní boje. V reakci na tento vývoj a na narůstající známky hrozící rozsáhlé ukrajinské ofenzívy se ruské vrchní velení rozhodlo preventivně zasáhnout a pokusilo se narušit ukrajinské hromadění sil dříve, než se všechny síly mohly plně zhromáždit. Počáteční ruskou reakcí bylo eskalovat používání bezpilotních systémů, jako je bezpilotní letoun Lancet, k zacílení ukrajinské těžké techniky, která je klíčová pro jakékoliv úspěšné operace v oblasti kvůli rozsáhlým otevřeným polím, která upřednostňují mechanizované ofenzívy. Geolokalizované video zveřejněné ruskými operátory dronů živě ilustruje rozsah ukrajinského pronikání do ruských pozic. Záběry zachycují ukrajinské obrněné vozidlo Striker, ukryté ve strmořadí u západního vjezdu do Hluboké, jak se pokouší o překvapivý boční útok s cílem destabilizovat ruskou obranu. Je ukázáno, že dron Lancet úspěšně míří na Striker a zapaluje ho. Tyto ukrajinské útoky ze západu hluboké byly zaměřeny na odvedení pozornosti Rusů od hlavního úderu směrem k vesnici, který přišel z východu, jak je vidět na tomto geolokovaném videu sdíleném operátory dronů ukrajinské brigády Chartia. Na záběrech je vidět, že nejméně dvě ukrajinská obrněná vozidla manévrují do pozice, aby zaútočila na ruské opevnění ve stromořadí. Když dorazí, ukrajinské bojové vozidlo pěchoty BMP-1 zahájí palbu z hlavního díla, aby potlačilo ruské obránce a umožnilo útočné skupině vysednout z obrněného transportéru M113. BMP-1 pak začne pomalu postupovat na druhé křídlo a pokračuje v potlačovací palbě na podporu pozemních jednotek. Následně přijede další M113, které dodá další vojáky a evakuuje raněné. Pozoruhodné je, že vozidlo vyrobené na západě je vybaveno klecí na ochranu před FPV drony. To se ukáže jako neocenitelné několik okamžiků později, kdy vybuchne nepřátelský dron, který ale kvůli této obraně M113 nepoškodí, takže transportér úspěšně dopraví posily na bojiště. Kompletní necenzurované záběry tohoto ukrajinského protiútoku najdete na našem anglickém kanálu Telegram. V důsledku několika koordinovaných operací Ukrajinci úspěšně zatlačili Rusy zpět a bylo potvrzeno vojáky na obou stranách, že boje se nyní přesunuli do vesnice Hlibokě. Silně vyčerpané ruské síly čekající na rotaci začaly zaminovávat přístupy ke svým pozicím ve snaze zpomalit ukrajinský postup. Navíc byli nuceni nasadit do svého arzenálu novou zbraň v zoufalé snaze zastavit ukrajinskou dynamiku. Ruští vojenčtí blogři sdíleli záběry prvního použití 3000 kg bomb FAP proti vesnici Lipci. Ukrajinští vojenčtí analytici poznamenali, že rusové pravděpodobně zvýší nasazení této ničivé zbraně podle vzoru jejich používání menších verzí, jako jsou bomby FAB 250, 500 a 1500, z původních jedné nebo dvou za den až na přibližně pět za den. Navzdory nepřesnosti bomby, evidentní na geolokovaných záběrech, kde jedna taková bomba mine svůj cíl asi o 250 metrů, FAB 3000 zůstává hrozivou hrozbou kvůli svému užitečnému zatížení přibližně 1200 kg výbušnin, které způsobují značné škody, ať dopadnou kdekoliv, jak je vidět po další detonaci v Lipci. Celkově vzato, převzetím iniciativy, prováděním dobře koordinovaných protiútoků a integrací vyspělých západních vojenských technologií, Ukrajina způsobila ruským jednotkám těžké ztráty a přinutila je zaujmout defenzivní pozici. Sofistikované používání mnohostranných útoků a inovativních taktik, jako je využívání zranitelností ruské obrany, narušilo ruské zásobovací linie a velitelské struktury. Tento trvalý tlak donutil ruské síly reagovat ukvapeně často neefektivně, a předvádět spíše reaktivní než proaktivní strategii. Tyto akce odrážejí rostoucí schopnost Ukrajiny diktovat podmínky boje a získat zpět okupovaná území, což signalizuje bod obratu v konfliktu.